Ahoj, sledujete Kanál Dva tátové, já jsem David. Já jsem Michal. Já jsem Mauška. Já jsem Aďa. A my vás dneska vezmeme na takový krátkej brzojarní výlet, protože 5 stupňů Celsia, do Hostína na Mělnicku. My už jsme o tomhle typu do tohohle volnočasového areálu věděli delší dobu od vás, od našich sledujících. A dneska jsme si to připomněli, protože jsme si koupili e-book Ověřeno rodiči s typama na výlety a tam to bylo taky. Tak proto jsme dneska vyrazili, i když není úplně v líní počasí. Tak děkujeme za inspiraci, koho by to zajímalo, tak jsem si do popisku videa, tam ten e-book taky najde. A posím to, prosím. Děkuji. Tak a jedem. Tady na začátku je takovýhle krásný dětský hřiště i s mini lanovým parkem pro malé děti. A tady je taková ta lanovka, teď uvidíte, že je dobrodružná. A pak tam někam dozadu vede cesta, tam by měly být zvířata. Tady koukej! Oh, Maru! Ty jsi spadla jak job! Ježišmarja! Jo, ježišmarja, proč se pouštíš ty? No, tady na pískovišti je i z čeho si vybrat, to je fajn. Písek vypadá čistý, to je krásný. Ty ten lanovej park je parádní. Je to hezký, je to hezký. Můžeš tamhle jít na tu cestu, Aďo. Mařenko, kdyby si někdy chtěla studovat zemědělku, vůbec nevadí. Podpoříme tě, kdyby si chtěla být farmářka. To by naopak bylo žádoucí, protože bychom měli čerstvý biovýrobky. Tak, levněji. Áďa se teprve učila a teď začíná, tak se koukej. Tak můžeš, Áďo, teď. 2, 3, 4. Kolik? 5 jich schodíš? Bude to ta pátá taky. Počkej, nepomáhej tomu, počkej si, jestli schodíš. Nepomáhej tomu. To je napínavý teda. To je drama. Já teď jenom 4, Áďa si schodila. Ne, nepomáhej. 5. Tak 5 a teďkom půjde na řadě Maruška, jo? Pozor na stranu. 2, 3. No, víc toho asi Maru nebude. Se jí to prostě nedotkne. Ti říkám, že jsme ji už porazili. Tak to jste ji porazili asi čím, když se tam nedotkne. No nevím, nějak se to tam vykroutilo a porazili jsme ji. Teď asi jako úplně takhle. Ne, to nemůže, ne, tam máš body. Tam máš body, na který to musí stát. Dobře, tak to mě tak si je postav a roztoč to a uvidíš. No já to musí schodit jiná košelka, no, ale asi jinak jo, jí... asi jo, ale prostě jde to. Je tady i bludiště postavený z takovýchhle tují, nebo stromečků jehličnanů. Spokojte se s výrazem, že jehličnan. A jdem hledat cestu. Tři, dva, jedna, jdeme! Tady jsem patron, co jmenuje Gosteň. Aha. A tady píšou, že položil základ dnešního názvu obce, ale obec je Hostín. No protože... protože to je nějaký staročeský jazyk. Aha. A sice se jmenoval Gosteň, ale postupem jakoby století se měnily hlásky a zaměňovaly se za jiný. Takže třeba hrad, když dneska se říká hrad, ale v tom staročeském jazyce to bylo gradu. Takže G se měnilo na H v různých obdobích prostě historie českého jazyka. Takže se jmenoval Gosteň, ale teď je to Hostín, že jo? Takže G se změnilo na H. Takže překvapenej, co? A teď se podíváme do zámecké komnaty. Tak je překvapenej, že tohle to vím, to je maturitní otázka. To vypadá asi na závod, viď?
Ježi, kam, koukejte. Maria, dobrý den. Nazdár. Podívejte na ty jehňatka. No nazdár. Byste si asi něco dali, viď? Kameru. Dobrý den, taky bych si dal kameru. Teda, vy jste legrační. Jsou krásný. Tak, ale. Já vám ukážu, co máme k svačině, ale teď svačit ještě nebudeme, jo. Vzali jsme čokoládový popcorn, vodu, kdo má štízeň, tak se může napít. Nemaru, vem si to do ručiček. Tak. A pak jsem vzal zeleninu tady nakrájené. Děkuji vám! Já vás! Holky chtěli hrát na babu. Což většinou dělám na výletech já, ale teď, když je to na YouTube, tak i Michal se zúčastní. Mě to nebaví. Aďo, potichu, protože se koukáme na zvířátka, hele. Tak mravenci tam jsou, určitě. Ty no. Taky chtěj ticho. Červotočí. Veverky. Ahoj. Když se blíží, tak ho to musíš pustit. Ne, nemusíš to pustit, on si to vezme sám. Jazyčka. Slyšíš, no, tak natáhni na hůrku. Vidíš? Tamhle nahoře je ještě taková safari vyhlídka, ze který můžete koukat na ty zvířata v těch okolních výbězích, ale ta je aktuálně zavřená. Takže teď dojdeme takovouhle stezkou dolů k silnici a uděláme si takový okruh zpátky k autu. Ale naše děti stejně nejvíc zajímá hra na babu, tak to jsme mohli v podstatě zůstat na zahradě. Baba. No. Je trošku podobné, že jo? Komu? Michalovi. Ne, to je super, když o tobě někdy tvůj partner řekne, že jsi paroháč. Ne, tak jsem to nemyslel. Já jsem myslel, že má takový plachý oči jako ty. Ale to já mám, to je pravda. Takový laní. To já jo. A příště se vydáme na takovýhle výlet. Tady jsou takový tajný jeskyně. Tak pojedeme někdy se podívat na jeskyně, chtěli byste? Mm-hmm. Ano. Jo. Když tam něco nakreslili. Teď ne. Aďo, koukej. Maru, la. La. Ne, jazyk mezi zuby ne, nahoru, na patro. La, takhle. La. La. Li. Li. Low. Low. Cestou zpátky z toho okruhu, z té obory jsme se vydali po silnici. Což je sice taková příjemná procházka, ale nedoporučuju, protože tady auta jezdí a asi ne úplně všechny 50, včetně traktorů. Tak krásné ráno, 8 hodin, chtěl bych spát díl, ale nejde to. Holky dneska poprvé snad za celou noc nevylezly ze svých postelí a spaly ve svých postýlkách až do rána. A taky si poprvé kompletně sami vstali, sešli dolů do obýváku, pustili si pohádky a nechali nás ještě půl hodiny spát. Než začali kňourat, že mají hlad na snídani. A já teďko nejdu vyzvednout nějaký nákup. Máme tady v Počernicích v e-shopu udělaný nákup, tak to potřebuji zvednout. A pak přijede naše kamarádka s miminkem na návštěvu, tak se těšíme, že si po dlouhý době uděláme nějakou společnou snídani. No, představte si, že já jdu vyzvednout objednávku hraček, na který budeme dělat spolupráci pro Mattel, pro Barbie, ale protože to chceme udělat už teď o víkendu a nějak jsme to špatně jako naplánovali, tak nám nestihnou ty hračky poslat, aby jsme to stihli, takže jsem je musel koupit na Alze a
jdu je vyzvednout tady k tomu uřvanému hajzlově zelenému. Ale ty panenky k tomu příspěvku, ty nám od Barbie poslali už asi před 2 měsíci a my jsme vzali holkám sebou na Kanáry a rozbalili. A pak jednu z nich, myslím, že dali holky jako dárek kamarádům, takže je nemáme. Takže jsem je musel jít koupit, aby jsme měli vlastně o čem tu spolupráci dělat. A zároveň holky, když viděli, jak vybírám barbíny, tak úplně začaly šílet, že by si přáli nějakou k tomu jako podle vlastního výběru, i když tyhle ty fashionista se jim taky líbí, ale chtěli taky. Tak jo, tahle část není placená spolupráce, vás informuju o průběhu toho, co dneska jako děláme. Takže já jsem dokoupil panenky v penálu, na který budeme dělat na Instagramu příspěvek. Potom si Áďa vybrala do sprchy, oni se rádi hrajou s barbínama ve sprše a dělají jim takový bazény, takže si vybrali takovýhle bazén, ten byl myslím i v nějakém dokonce výprodeji, takže to bylo docela za přijatelnou cenu. A Maruška touží po čelzínce s koněm, takže jsem jí koupil čelzínku s koněm. No a tady to je všechno na spolupráci a pak jsme se ještě koupili dobíjecí baterky a nabíječku, protože furt nemáme tuškovky doma, takže jsme si koupili dobíjecí a trošku šetříme přírodu. Ne? Tak a protože je neděle, tak jsem byl tady v naší oblíbené kavárně v Brandy se vyzvednout a ještě snídaňový boxíky se tady vždycky objednáváme a dneska právě i pro kamarády, když přijedou na brunch, tak dneska toho vezu smak kurýr nějaký snídaňovej. Barbie bazén a Chelsea s koněm. Samá voda přihořívá, Maru, samá voda zpátky, přihořívá, hoří! Kafe jsem dneska v kavárně nekupoval, ale řekl jsem si, že udělám tady Chemex domácí. A to kafe je taky domácí. Samozřejmě, i to sklo je doma. A to je dobrý, mám. Ne, to moje. A protože nám přijede návštěva, ještě zítra jedeme na očkování s mojí mamkou, tak jsme si pro jistotu ještě udělali oba dva test a oba dva jsme negativní, tak výborně. Kolik těch nových míst by jsou denně? Takže vidíš, že třeba nevím, Havíčko je brodě. Tohle je to taky dobrý, holky. Maru se na procházku vyparádila. Design Lenka Kořínková. Ale držíme zase aspoň 100 barevnou škálu, plus minus. A tohle je naše kamarádka Verča. Ahoj. Čerstvá maminka. Linda spinká v kočárku a my jsme se neviděli kolik? 3 měsíce osobně? No, 2 měsíce. 2 měsíce. Maru. Tak ať neschodí Lindu z toho ze srázu. Přátelé, takový je aktuální stav rukavic u nás doma. Máme jich hodně, ale když to nevyjde, tak se vkombinuje, jak to jde. Takže Frozen a Sky Slavkový patroly dohromady, veď Áďo? Jak to prostě vyjde. No a teď máme teda dělat závod tamhle k tetě a k Marušce, oni nám udělají cíl a my závodíme, je to vyvážený, Áďa na koloběžce, já na nohách. To se říká nevyrovnaný závod. A druhej jsem byl. Like a diamond in the sky. Drink little star. Veru. A jo. Já jsem tady první. Vyhrála Verča. Já jsem vyhrála zase jeden taky. Taky, to je pravda, je to 1-1, je to vyrovnaný. Teda ty jedeš jako ďábel. Z našeho víkendového vlogu je to všechno, akorát jsme zapomněli dotočit závěr, takže ho točím teď. Budeme rádi, když nám napíšete nějaký svůj tip na nějaký pěkný jarní výlet, aby jsme mohli vyrazit zase. Klidně do komentářů a budeme se na vás těšit zase příště.